Den kopce aneb kopec plný zábavy. Tak se jmenovala akce, kterou pro děti připravila obec Lužice ve spolupráci se spolky 3. zářijovou sobotu. Proč Den kopce, tak na to jsme se zeptali starosty Lužic pana Tomáše Kláska. Den kopce je už taková tradiční akce, kterou vlastně vstupujeme, končí léto, začíná podzim, běží vinobraní, takže je to taková akce, které už zavedlo minulé vedení obce a je to akce skutečně podařená a mající tradice a mající svoji úroveň a je to vlastně zaměřeno na všechny naše spolky, aby se prezentovali, ukázali svoji činnost, ukázali své nápady a je to vždycky a hlavně jako dnes, když přeje počasí, tak je to akce hodně navštívená. Rodičema, dětmi, mají tady vždycky nějaký program, dneska už k těm dětským akcím patří i skákací hra, který je tady za náma a takové tyhle ty atrakce. Takže jak říkám, je to akce a obzvláště počasí, tak naprosto asi největší možná dneska už v Lužicích a s tím souvisí i to, že vlastně ve bezprostředním sousedství Lidového domu je vždycky spojeno s výstavou chovatelů, takže ti rodiče s těma dětmi můžou přejít od kopce, můžou přejít zase na Liďák a tam se podívat na králíky a slepice a holuby a další zvířata. Tady ten kopec, co vznikl vlastně tady v parku, jako má historii a proč tady vznikl? Tady kdysi byl takový rybník, byla tady hasičská zbrojnice, taková bažina tady byla, takže po jak se Lužice osamostatnili, tak se to tady vlastně všechno upravilo, zrušilo a postupně se tady vlastně při určitých akcích navážela tahle ta hmota hlína, až toho vznikl tenhle ten kopec a přestože Lužice v podstatě žádný kopec nemají, tak nejznámější píseň, který zpívají mužáci, je v těch Lužicách na kopečku a tady se nám týče v místech bývalého rybníku, se nám týče tenhle ten kopec uměle vytvořený. Mimo jiné, asi jediné místo v dědině, kde si děti také v zimě užijí zimní radovánky. Organizaci Dne kopce má na starosti kulturní komise. Je to skoncipované tak, že se osloví všechny spolky podporované obcí a oni vlastně si tady udělají svůj program, svůj stánek a vlastně můžou se tady propagovat, aby přilákali své další potenciální děti, které by se zajímaly o tu danou problematiku. Například včelaři, vodní skauting, obyčejný normální pěší skauting, potom je tady kvartýr, je tady mateřská školka, je tady knihovna, potom tady máme folklorek s cymbálovou muzikou dětskou, potom tady máme paní učitelku Havránkovou ze Zušky, česko-francouzské přátelství, takže tady všechny tyto děvčata a chlapci se tady o to starají a připravují program. Každý stánek má svoje razítko a vlastně dostanou kartičky na začátku dětí, obejdou si jednotlivé stanoviště, dostanou razítko a za to mají na závěr ještě malou odměnu, kterou taky vlastně obec zařídila. Horička zelená, zelená jsi. My jsme si všechna stanoviště oběhli, abychom zjistili, co zajímavého děti na trase čeká. Tak například knihovna připravila pohádkovou stezku, mateřská škola skládačku a taneček, folklorek a dětská cymbalová muzika ukázku hry na nástroje a zpěv, Zuška speciální hudební nástroje, klub česko-francouzského přátelství skládání vlajek a poznávání významných staveb Česka i Francie, vodní skauti připravovali palačinky, výrobu lodiček z korku a také sjezd na laně, skauti zase skoky přes provaz a muzejní spolek různé hádanky. Prostě děti si užili odpoledne plné her a zábavy. Dobrý, Drefasto! Ale nejen hry, ale také zvířátka byla součástí Dne kopce. My jsme teď právě přešli na výstavu drobného zvířectva tady v Lužicích. A toto teda není drobné zvířátko, ale je to moc milá lama a je to taková rarita na letošní výstavě. Nacházíme se v areálu Lidového domu v Lužicích a pořádáme tady místní výstavu králíků, holubů a drůbeže. Je to tradiční akce? Je to tradiční akce, pořádáme ji každý rok. Tento rok nám tady vystavilo 38 chovatelů, vystavují králíky, holuby, drůbež a máme tady ukázkovou expozici, kde nám paní přivezla lamu a kůzle. Je tady celkem vystaveno 78 kusů králíků a z toho je 12 druhů plemen, 31 voliér drůbeže
a v tom je 23 druhů plemen a 10 voliér holubů a tam je 8 plemen. Vystavují tady pouze lužičtí chovatelé anebo třeba i z okolí? Ne, výstava je mezinárodní, máme tady vystavovatele ze Slovenska, z organizace Kbeli, se kterými máme každoročně družbu a navzájem si pomáháme při výstavách. Jsme dokonce mezi zvířátky objevili i exotické dikobrazy. Mimochodem na děti byli chovatelé také připraveni. Kromě jízdy na koni pro ně připravili také další zábavu. Pro děti je tady ano tombola a máme tady malování zvířátek, kde děti dostanou odměnu za namalované zvířátko. Děvčata, jaké zvířátka se vám tady dneska nejvíce líbila? Mně se nejvíc líbí králíčci, mně se hodně líbí, protože má můj kamarád zakrslého a je moc hezký, a i lama se mi líbí, a všechny slepičky a je to moc hezké, mě to líbí. Tak a já se zeptám, co jste se teďkom rozhodli, děvčata, namalovat za zvířátka? Já jsem se rozhodla namalovat myš. Já a koní hlavu. Noemi, ty máš dneska takové speciální zvířátko, možná jsi ho tady i viděla, takže co jsi rozhodla namalovat? Šnejka. Den kopce v Lužicích je nabité odpoledne plné zábavy a her. Obec může být právem pyšná na to, jaké možnosti vyžití mají děti v Lužicích prostřednictvím místních spolků. Přejeme spolkům spoustu aktivních dětí a hlavně také uvědomělých rodičů. A dozadu? A natáhněte rožku.